Krásné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Naše dnešní putování začneme na serveru Protiproudu Parlamentních listů článkem, který vyšel včera a který je opatřen titulkem Španělsko podle Orwella. Přepisování historie. Stotožňuje se vláda s rudým terorem? Franco nebyl fašista ani nacista. Nenávist až za hrob, msta na mrtvých je hanebnost. Vypukne další krize? Ivan Poledník připomíná, co přinesla ve 30. letech španělská občanská válka a připojuje komentář Tomáše Břicháčka na adresu současné socialistické vlády. Francesco Franco, zachránce Španělska a dost možná i větší části západní Evropy před bolševismem, bude definitivně potupen. Liberálně levicová španělská vláda, podobná řadě ostatních v dnešní Evropě, nenávidí doslova až za hrob a nesmíří se s historickou porážkou, jež o desítky let zpozdila nástup aktuálního společenského marazmu na západě. Španělská občanská válka se odehrála mezi červencem 1936 a dubnem 1939. Byla vyústěním rozporů, které Španělsko rozdělovalo roky předtím. Již po únorových volbách z roku 1936, kdy zvítězilo sdružení levicových stran pod názvem Lidová fronta, začalo v zemi docházet k neslýchaně brutálním útokům proti konzervativní části společnosti, k násilnému zabírání půdy na venkově a k mnoha dalším excesům. Levicová vláda si byla dobře vědoma znepokojení na straně armády a námořnictva a v rámci preventivních opatření převelela konzervativní generály na od sebe vzdálená periferní místa. Válka začala krátce po vraždě pravicového politika José Calvo Sotela vystoupením generálů pod vedením Joseho Sanchuria. Záhy se velitelem povstání stal generál Franco, jenž postupně boj dovedl k vítězství. Nacionalisté měli podporu falangy, venkova, monarchistů i dalších skupin a zahraniční podporu z Německa, Itálie, Portugalska a ze strany zahraničních dobrovolníků. Levicové síly, závorce republikáni, měli podporu Sovětského svazu, včetně značného nasazení politruků, přebohatě uplatňujících zkušenosti ze Stalinova velkého teroru, zednářského Mexika a interbrigád s účastí řady levičáckých osobností z Československa. Podtitulek Proti víře a dědictví. Od počátku rudého teroru ve Španělsku v roce 1936 bylo v zemi zcela rozbořeno 1560 chrámů. Jen v diecézi Valencia bylo zcela rozbořeno 800 kostelů a dalších 1500 bylo pobořeno částečně. V diecézi Cuenca byly zbořeny téměř všechny kostely. Ve zbytku země bylo pobořeno 8860 kostelů. Téměř všude byla zničena či rozkradena většina vnitřního zařízení, včetně vzácných uměleckých děl. Komunistické gerily měly zařízeny tavírny uměleckých předmětů z cenných kovů na mnoha poutních místech. Sochy a kříže ještě ze 7. století, fresky a obrazy z celého období středověku, Murillovi, Zurbaránovi, Moralesovi, Ribenovi a další obrazy byly zničeny. Pozabíjeny byly statisíce lidí, umučeno a zavražděno bylo kolem 5000 kněží, 13 biskupů, k tomu stovky znásilněných a zavražděných řeholních sester. Toto martyrologium si v ničem nezadá s hrdinskými příběhy z dob pronásledování prvních křesťanů. Oproti tomu nebyly zaznamenány žádné odpady od kněžství.
Podtitulek: Důsledky. Země byla vytransovaná, nemohla uživit ani zdecimované venkovany, nebýt dodávek obilí z Argentiny a Kanady, které Franco narychlo sjednal, byly by ztráty na životech mnohem vyšší. Franco, jenž za občanské války platil za výborného stratéga, byl v míru považován za umíněného státníka, který svou vůli prosazoval slyšáckým klidem. Sotva zachránil Španělsko před rudým terorem, hrozilo jeho zatažení do pekla světové války. Především dokázal úspěšně čelit Hitlerovu tlaku, aby se připojil k mocnostem OSI v jejich severoafrickém projektu, zahrnujícím průchod Wehrmachtu Španělskem a v plánu napadení Portugalska. Komunistická i současná liberální propaganda též u nás antikomunistovi Frankovi nemůže přijít na jméno. Vytrvale jej označuje za fašistického diktátora, nacistu a antisemitu. Velmi silně levicově orientované je španělské školství a proto skoro celá současná mladší generace je indoktrinována a v závorce proto také dozrál čas k hanebnostem popisovaným níže. Franco vládl autoritativně, ale fašistou nebo nacistou nikdy nebyl. Naopak tyto síly držel s velkým vypětím zkrátka. Byl vzorným křesťanem, nebyl ani antisemitou, naopak odmítl přijetí nacistických rasových zákonů a umožnil záchranu tisíců Židů před Hitlerem. Přes zoufalý stav země a mezinárodní poválečnou izolací pozvedl Španělsko v životaschopnou západoevropskou zemi. Hovořilo se dokonce o hospodářském zázraku. Za svého nástupce si Franco vybral člena královské rodiny Juana Carlose. O němž doufal, že bude vládnout jako skutečný monarcha. Avšak, když generál v listopadu 1975 zemřel, jeho nástupce zakrátko přivedl Španělsko v uvozovkách demokracii. O tom, v jakou podobu vyústila, výstižně pojednává Tomáš Břicháček. Tomáš Břicháček: mstít se na mrtvých je hanebnost. Válku s nimi prohráli, teď účtují s jejich ostatky. Španělští socialisté vykopávají svoje někdejší protivníky z hrobů. Po generálech Sanjuriovi a Molovi je teď na řadě sám Francesco Franco. Nenávist až za hrob. Málo kde nabírá toto okřídlené spojení tak doslovné podoby jako v dnešním Španělsku. Bezmála 80 let od konce občanské války a 43 let po smrti generála Francesca Franca španělská levice dnes a denně žije plamenným revanšismem. Dlouhá léta po přechodu k demokracii Španělsko bylo na cestě smíření a hledění do budoucna. Socialisté za časů Felipe Gonzálese byli celkem vzato konstruktivní státotvornou silou. Za Zapaterových vlád 2004 až 2011 se ovšem roztočila spirála oživování nenávisti a drásání starých ran, kterou už nezastavil ani konec Zapaterovy éry. Došlo na oficiální výklad minulosti zakotvený formou zákona, boření pomníků, masivní přejmenovávání veřejných prostranství a nakonec i na vykopávání mrtvých z hrobů. Po nenadálém návratu levice k moci v podobě vlády Pedra Sancheze dostupuje toto řádění vrcholu. Před dvěma lety nařídili úřady v Pamploně odstranění ostatků generálů Sanjuria a Moly, dvou čelných iniciátorů povstání proti chaosu a rozvratu Rudé republiky v roce 1936, z tamního památníku padlým. Došlo nebo má dojít na řadu dalších čelných postav pravicového tábora, jako například na generála Queipo de Liano.
Tento týden Sánchezova vláda v uvozovkách konečně rozhodla o vykopání svého arcinepřítele generála Francesca Franka z katedrály v údolí Padlých. Podtitulek Hanebnost. Mstít se na mrtvých je hanebnost. Jde o projev nejnižších pudů. Nechce se říkat zvířecích, neboť by šlo o urážku zvířat. Hysterie a vlastní malosti. Má na mysli, že jde o projev nejnižších pudů a dále o projev hysterie a vlastní malosti. Jde o ryzí příklad snah o uplatňování orwellovského, kdo ovládá minulost, ovládá budoucnost, kdo ovládá přítomnost, ovládá minulost v praxi. Jde o kaskadérsky nebezpečný politický akt, který může narušit rovnováhu a soudržnost ve španělské společnosti právě v době, kdy je země s ohledem na hrozbu separatismu v Katalánsku i v dalších regionech a nápor migrantů na jihu v bezprostředním ohrožení. S ďábelskou pomstychtivostí pohrobků někdejších rudých kontrastují důstojná slova generála Franka, který ve své politické závěti mimo jiné uvedl: žádám všechny z celého srdce o odpuštění, odpouštím těm, kteří se prohlašovali mými nepřáteli, aniž bych je já měl za takové. Věřím a přeji si, abych nebyl mýval jiné nepřátele, než ty, kteří byli nepřáteli Španělska, kteréžto miluji do posledního okamžiku a jemuž jsem slíbil sloužit do posledního vydechnutí svého života. Tak, vážení přátelé, přepisování minulosti, samozřejmě na tu minulost můžeme mít různé názory, ale my to zažíváme momentálně přímo v našich životech, v praxi. Víme, co se děje u nás, známe tu úpornou snahu o ospravedlnění zločinů nacismu, snahu o to udělat naopak zločince z nás, z našich lidí, která souvisí se sudetoněmeckým Landsmannschaftem a se záměrem prolomit Benešovy dekrety a tak dále. A samozřejmě ta historie se přepisuje všude, nejen u nás. Za chvíli budeme nejspíš svědky toho, že Hitler a nacistické Německo se vlastně pouze bránilo v pádu Ruska, respektive tehdejšího Sovětského svazu. Samozřejmě. Nyní se podíváme prostřednictvím serveru gatestoneinstitute.org do Turecka. Článek, který si přečteme, napsal Burak Begdil a na Gatestone Institute vyšel včera. Titulek z článku zní Dětské nevěsty v Turecku. Co byste chtěli, aby vaše dcera dělala ve svých 13 letech? Chcete, aby byla ve škole nebo v posteli s dospělým mužem? Odpověď na tuto otázku je ve veliké části světa mimo jakoukoliv debatu. Nicméně v islámských společnostech, včetně nearabského a teoreticky sekulárního Turecka, můžete odpověď jen odhadovat. Obvykle v takových státech vládní moc nebojuje proti patriarchální tradici, ale naopak ji podporuje. Bývalému prezidentovi Turecka Abdulláhu Gülovi, spojenci islámského vůdce Recepa Tayyipa Erdogana a spoluzakladateli strany, která vládne Turecku od roku 2002, bylo 30 let, když se oženil se svou manželkou Hayrunisou, které bylo tehdy 15 let. Gül, jehož na prezidenta nominoval Erdogan, byl prvním islámským prezidentem Turecka. Konzervativní Turci místo toho, aby zpochybňovali Gülův sňatek s dítětem, jeho zvolení do úřadu prezidenta nadšeně přivítali. Autor tohoto článku byl soukromně, nikoli však zdvořile, několikrát varován výše postavenými politiky, aby tuto otázku již nikde znovu neotvíral. Podle nadace Turkish Philanthropy Funds,
TPF je v Turecku 40% dívek mladších 18 let přinuceno ke sňatku. Nadace TPF zjistila, že v Turecku nedokončí střední školu v celonárodním průměru 56% studentek. TPF dále zjistila, že předčasná manželství se vyskytují zejména v rodinách s nízkou úrovní vzdělání. Pojem nízké vzdělání zahrnuje téměř celé Turecko, neboť průměrná doba školní docházky v zemi je pouze 6,5 roku. Ve 45 tureckých provinciích z celkových 81 provincií je míra vzdělání pod národním průměrem. Islámská vláda v kdysi sekulární zemi uzavírání manželství s dětskými nevěstami podpořila místo toho, aby proti nim bojovala. V listopadu roku 2017 prezident Erdogan podepsal v uvozovkách zákon muftí, který umožňuje státem pověřeným klerikům nebo prostě imámům provádět svatební obřady navzdory obavám občanské společnosti, že by to mohlo ovlivnit výskyt manželství s nezletilými dětmi. V lednu 2018 direktoriát pro náboženské záležitosti, vládní orgán pod jurisdikcí prezidenta Erdogana, navrhl, aby se dívky mohly vdávat podle islámského práva od 9 let a chlapci ženit od 12 let. Dianet, to je ten direktoriát pro náboženské záležitosti, má na starost správu náboženských institucí v Turecku. Jeho webové stránky potvrdily, že podle islámského práva má každý, kdo dosáhl věku dospívání, právo uzavřít manželství. Tato v uvozovkách fatva podnítila hlavní opoziční stranu země, Lidovou republikánskou stranu CHP, aby požádala o parlamentní vyšetřování dětských sňatků. Příchod asi 3 milionů syrských uprchlíků do Turecka během občanské války, jež vypukla v sousední zemi, situaci ještě zhoršil. Například sociální pracovník nemocnice Kanuni Sultan Süleyman Training and Research Hospital, takže to je nemocnice sultána Sulejmana, zákonodárce, nacházející se v istanbulské čtvrti Küçükçekmece nebo něco podobného, odhalil, že v období od 1. ledna do 9. května 2017 nemocnice ošetřila 115 nezletilých těhotných dívek, včetně 39 Syřanek. Sociální pracovník si stěžoval státnímu zástupci, že se nemocnice pokoušela zamlčet tato těhotenství a neoznámila je úřadům, což je v Turecku v případě léčby těhotných dívek mladších 18 let zákonná povinnost. Podle Kanan Gülü, šéfky Federace tureckých ženských asociací, jsou takové případy jen špičkou ledovce. Nedávný případ zneužívání dětí syrských uprchlíků je ostudou nejen pro tureckou politickou kulturu, ale také pro turecké soudnictví. Fatma C., syrské uprchlické dítě, přišla do tureckého hlavního města Ankary se svou rodinou před 4 lety. V roce 2017 byla podle obžaloby nucena si vzít ve věku 13 let svého příbuzného Abdulkerima J. Manželství nebylo uzavřeno formou civilního sňatku, ale formou náboženského obřadu, čili legalizováno nebo legalizovaného toho obřadu, legalizovaného imámem podle islámského práva. Fatma C. otěhotněla a byla odvezena do místního zdravotního střediska a protože jí ještě nebylo 18 let, byly informovány orgány činné v trestním řízení. Prokurátoři rozhodli, že manžel dívky
a její matka Emany B. by měly být postaveni před soud pro donucení nezletilé dívky k sňatku. Takže se dostavili k soudu. Soud v Ankaře však již při prvním soudním líčení rozhodl o jejich osvobození. Obžalovaní tvrdili, že neznali turecké zákony o manželství a že se dívka provdala podle syrského práva. Nezvykle tolerantní turecký státní zástupce rozhodl, že manželství nevzniklo s úmyslem spáchat trestný čin. Existuje univerzální pravidlo, že neznalost zákona není omluvou, když se někdo dopustí přestupku, řekl Keren Kalay Eken, advokát a člen advokátní komory v Ankaře. Školní lavice je vhodnějším místem pro 13-letou dívku než péče o dítě. Je úžasné, jak mírné a tolerantní může být turecké vymáhání práva, když se pachatelé chovají podle motivů odvozených ze strohých islámských hodnot a tradic. Přibližně ve stejné době, kdy byli pachatelé zneužívající dětskou nevěstu během prvního soudního stání osvobozeni, jiný soud v Ankaře uvalil vazbu na 4 vysokoškolské studenty za to, že během své promoce vystavili plakát, který soud považoval za urážku prezidenta Erdogana. V Turecku můžete zneužívat 13-letou dívku a zůstat na svobodě, ale nesmíte dráždit prezidenta. Burak Begdil, to je autor tohoto článku, je jeden z předních tureckých novinářů. Nedávno byl vyhozen po 29 letech z předních tureckých novin za to, že psal pro Gatestone Institute o dění v Turecku. Je spolupracovníkem Middle East Forum. Tak vážení přátelé, to je skutečně otřesné, co nás čeká a co tedy čeká zejména ženy v budoucnosti. Pokud se nám nepodaří nějak to změnit, tak začíná velmi krušný život úplně pro všechny, ale nejvíc ze všech to odnesou ženy a děti. A to všechno je samozřejmě záměr, protože jak asi budou vypadat lidé, myslím ohledně charakterového profilu a chování a podobně, kteří budou mít takto otřesné dětství, když dívky budou odmala zneužívány, nikdo si jich absolutně nebude vážit, budou všem naprosto lhostejné, bude to jenom něčí majetek, budou mít cenu zvířete nebo ještě nižší. A to se samozřejmě potom odrazí na jejich dospělosti a na jejich dětech, i když to budou chlapci, se potom zákonitě podepíše toto všechno. Víte, tady nejde jenom snad o tu krutost a utrpení fyzické a podobně, ale umíte si představit, jakým místem ten svět bude? To bude místo tak strašného neštěstí, takového hoře a utrpení, že je těžké na to vůbec jenom pomyslet, ale nemůžeme před tím zavírat oči, protože to je bohužel to, kam spějeme. A dívky a ženy v našem světě si to zřejmě většina z nich vůbec neuvědomuje, protože kdyby si to uvědomovala alespoň nějaká významná část z nich, tak by snad tyto manželky a milenky a dcery a matky byly schopny ovlivnit nějak své muže a chlapce a přátelé a syny a otce, aby se za ně postavili. Nebo kdyby to, nedej bože, bylo tak už špatné s našimi muži, tak snad by se byly schopné postavit za sebe. Ale oni
o tom nevědí a když něco zaslechnou, tak odmítají to vidět. A proto je tohle to čeká. Omlouvám se, že jsem teď byla trochu pesimistická, ale to jsou opravdu informace a články, které člověku se dostanou hodně pod kůži, protože to Turecko není daleko a v tom Turecku již toto žijí. A kdyby v Turecku spousta Turků je v Německu a ten islám se pomalu, nebo spíš rychle, bychom řekli, roztahuje i po Německu a po dalších zemích. Pokračujeme dalším článkem, který bohužel opět nás asi nepotěší. Článek je ze včerejška z Parlamentních listů, je to rozhovor s titulkem Naval flintu občané. Nařízení Evropské unie prý bude tvrdší, než se čekalo a už se to blíží. Mezi uživateli zbraní koluje informace, že Brusel chystá další zákaz, tentokrát nesmrtících plynových pistolí. Předseda Asociace výrobců a prodejců zbraní a střeliva Jan Skalický pro Parlamentní listy otevřeně promluvil o připravované české a evropské zbrojní legislativě. Tak pana Skalického dobře známe, čili si rádi přečteme tento rozhovor. Otázka. Mezi uživateli zbraní koluje informace, že se Evropská komise chystá opět přitvrdit zbrojní legislativu. Máte o tom nějaké informace? Evropská komise připravuje vydání přímo vykonatelného nařízení, které by mělo stanovit technické podmínky pro expanzní palné zbraně. Jde o výrobky, z nichž nelze střílet ostrý projektil. Občané je znají jako plynovky. Vydání tohoto nařízení komise se očekává v nejbližší době. Jeho příprava má významné zpoždění, ale zatím nikdo přesně neví, co eurokraté v Bruselu opět vymyslí. Dále při schválení novely směrnice v roce 2017, která je lidově označována jako odzbrojovací směrnice, si Evropská komise nechala Evropským parlamentem a radou schválit dvouletý interval přezkumu. Tato lhůta vyprší v březnu 2019, takže zanedlouho také uvidíme, jaké hrůzy z nich zase vypadnou. Zatím k jejich záměrům nejsou známé žádné podrobnosti. S odbornou veřejností o tom komise zatím ještě nejednala. Otázka. Mezi laickou veřejnost prosákla informace, že komise bude chtít rozšířit zákazy i na nesmrtící zbraně, které používají slzotvornou nebo nervově utlumující munici, takzvané plynové pistole, které jsou velmi oblíbené jako sebeobranný prostředek žen. Znáte nějaké detaily? To je právě ono, o čem mluvíme. Zatím přesně nevíme, jak budou nastaveny technické požadavky, které určí, jaké zbraně budou moci na trhu zůstat a které budou muset z evropského trhu zmizet. Nejvíce problematické na celém návrhu je to, že o něm nebudou členské státy rozhodovat. Nebude žádné hlasování ani v Radě, ani v Europarlamentu. Bude to přímo vykonatelné nařízení, které vydá sama komise. Takový tvrdý diktát našeho trhu a našich výrobců, prodejců i uživatelů se to samozřejmě tvrdě dotkne, bez toho, aniž by byl jediný český volený politik vůbec dotázán na souhlas. Některé členské státy zakazují už dnes volné držení a nošení těchto druhů zbraní. Například v Německu je k tomu nutné mít takzvaný Kleine Waffenpass, neboli malý zbrojní průkaz. I tento druh zbraní je tam evidován a není možné si je volně pořizovat a nosit je.
Otázka. Je z ústavně právního hlediska vůbec přípustné, aby komise prováděcím technickým předpisem zakázala na společném trhu další typ výrobků nad rámec zákazů a omezení stanovených ve směrnici, kterou schvalovaly členské státy a Europarlament? Nelze to nějak napadnout? Obávám se, že nikoli. Toto zmocnění bylo komisi schváleno v rámci směrnice. Ta neměla být nikdy schválena. Ona založila nejen na tento právní problém. Z procedurálního hlediska podle evropského práva toto rozšíření zákazů napadnutelné není. Základní chyba se ale stala už schválením Lisabonské smlouvy, kterou já označuji jako lisabonský diktát. U politiků, kteří nás tímto způsobem zaprodali, je třeba hledat jejich odpovědnost. Je třeba hledat cestu, jak vrátit Evropskou unii do podoby, v níž byla před lisabonským diktátem, nebo hledat způsob, jak se z ní vyvázat. Co by se stalo, kdyby Česká republika na svém území nezajistila dodržování tohoto nového zákazu? Jak je Evropská unie schopna vymáhat dodržování tohoto prováděcího předpisu na našem území? Pomocí finančních sankcí. Evropská komise by nás žalovala u Evropského soudního dvora a ten by nás mohl odsoudit k pokutám. Bohužel nikoli jen k nějaké jednorázové pokutě. K ní by nám mohli přidat i penále za každý den nebo měsíc, kdyby u nás tento evropský předpis nebyl implementován. Je to takové v uvozovkách dodanění státu za to, že si na svém území dovolí prosazovat vlastní legislativu. Pokud bychom se jako suverénní stát chovali ve více případech současně, tak by to náš státní rozpočet mohlo přivést až k bankrotu. Další otázka. Obvyklá perioda přezkumu evropských předpisů a předkládání návrhů jejich novel je 5 let. Lhůta 2 roky vyprší jen velmi krátce po lhůtě pro transpozici směrnice do národních zákonů, která je 18 měsíců. Proč je lhůta na přezkoumání dopadů fungování směrnice tak krátká? Lze vůbec za 6 měsíců udělat nějaké relevantní závěry dopadů regulace? Velmi problematické, pokud vůbec nějaké. Žádné oficiální zdůvodnění tak neobvykle krátké lhůty neexistuje. Osobně jsem však přesvědčen, že jde o součást agendy odzbrojení občanů Evropské unie, která je nyní ve strukturách EU velmi silně prosazována. Proto lze asi čekat, že v dalším kole přijde snaha opět utahovat šrouby regulace. Neobvykle krátká lhůta je asi proto, že se Brusel snaží Evropany odzbrojit co nejrychleji. Jaké novinky se připravují v české legislativě? Českou odbornou veřejností nyní asi nejvíce hýbe návrh nařízení vlády o technickém provedení některých zbraní, který dalo ministerstvo vnitra do vnějšího připomínkového řízení. Návrh je samozřejmě vázán na to, co se v Evropské unii odehrálo loni v rámci směrnice a co je nyní přenášeno na české podnikatele a výrobce v rámci národního práva. Můžete vysvětlit, o co konkrétně jde? Vláda se především snaží řešit problém, který vznikl v důsledku vydání nařízení komise 2015/2403 o znehodnocování palných zbraní. My jsme do té doby měli vlastní velmi kvalitní znehodnocovací vyhlášku číslo 371/2002 sbírky, která garantovala, že zbraně, které byly znehodnoceny u nás, byly znehodnoceny dobře a bezpečně. Ke každé takové zbrani byly vedeny řádné doklady a znehodnocená zbraň nebyla snadno repasovatelná na opět funkční ostrou zbraň.
Evropská komise své znehodnocovací nařízení, samozřejmě, jak je u ní zvykem, vydala formou diktátu přímo použitelného nařízení, o němž s nikým nediskutovala, ani s odbornou veřejností, ani s členskými státy, ale bohužel vydala předpis, který je paskvilem. Její předpis vůbec neřeší znehodnocování střeliva a munice, ani výrobu řezů, zbraní a střeliva. Řezy jsou přitom velmi důležité jako výukové pomůcky. Při přípravě ke zkoušce k získání zbrojního průkazu nebo jiné střelecké nebo výrobní kvalifikace, výuka zahrnuje ukázky funkčnosti právě na řezech zbraní a munice. Proto, aby frekventant příslušného kurzu pochopil, jak zbraň uvnitř funguje a z čeho se skládá střelivo. Naše ministerstvo vnitra sice disponuje týmem kvalifikovaných odborníků na problematiku zbraní a střeliva, ale tito lidé mají plné ruce práce se v uvozovkách zalepováním děr v české legislativě po každém bombardování našeho práva novými evropskými předpisy, tak aby naše právo bylo i poté ještě funkční. Třeba proto vzniklo nařízení vlády číslo 219/2017 sbírky o znehodnocování, které je jakýmsi kompilátem přímo vykonatelného nařízení komise, jehož ustanovení jsou doplněna právní úpravou všech problémů, na něž komise zapomněla. Třeba právě kvůli tomu, že v Bruselu nevědí, že ve školách se musí něco učit a jsou k tomu třeba i pomůcky. V současné době připravované nařízení vlády do legislativy vnáší další formality týkající se procesu znehodnocování zbraní. Jde například o podobu průkazu znehodnocené zbraně tak, aby odpovídal i požadavkům EU. Tento problém je další ukázkou neúčinnosti a v podstatě škodlivosti snah Bruselu v oblasti regulace zbraní a střeliva. To, co jsme měli dobře vyřešeno jedinou naší funkční vyhláškou, nyní opakovaně řešíme několika právními předpisy. A jejich hlavním účelem je zalepit legislativní díry, které vznikly v důsledku vydání špatného evropského přímo použitelného předpisu. Na národní úrovni musí být zbytečně vynaloženo obrovské úsilí na to, aby naše právo bylo alespoň stejně tak funkční jako před bruselským legislativním bombardováním. Další otázka. Mezi uživateli zbraní koluje informace, že vláda cestou plánovaného nařízení vlády se snaží zakázat zbraně označované lidově jako flobertky, které jsou k nám dováženy ze Slovenska. Co je na tom pravdy? Samostatnou částí připravovaného nařízení vlády je i řešení problému jednoho unijního státu, který si víceméně dělá, co chce, a všichni jsou na něj krátcí. Problém začal výrobou zbraní, které byly v místě výroby nesprávně deklarovány jako expanzní. Po celé Evropě pak byly tyto zbraně zadržovány policií poté, kdy byly celkem snadno přestavěny na zbraně schopné střílet ostrými náboji. Vyvrcholilo to případem střelby v redakci časopisu Charlie Hebdo, kde jedna ze zbraní od tohoto problematického výrobce sehrála svoji smutnou roli, kterou viděl celý svět. Tento členský stát měl tehdy z aféry obrovskou ostudu, jenže výrobní aktivity této firmy fungují dále. Je těžké říci, jestli je to v důsledku neschopnosti, nedbalosti nebo třeba i korupce nebo jiných kriminálních aktivit. Poté, kdy se Evropská unie začala zajímat o problematiku přestaveb ostrých zbraní na expanzní a novelou směrnice de facto tento postup zakázala místo toho, aby řešila s konkrétním členským státem konkrétní exces, se aktivita této firmy přesunula do výroby zbraní na náboj Flobert.
Když byl u nás tvořen zákon o zbraních a střelivu, tak nikoho nenapadlo, že by se v prostoru střední Evropy našel někdo tak opovážlivý, aby uváděl na trh výrobek, který je oficiálně prodáván jako zbraň na náboje Flobert, a přitom šlo o produkt, který je snadno a rychle předělatelný na klasickou smrtící zbraň, střílející ostré náboje. Náš zákon zná u volně prodejných zbraní typu Flobert omezení pouze ve formě kinetické energie u ústí hlavně na maximální hodnotě 7,5 joulu. Pro srovnání u volně prodejných vzduchovek je povolená hodnota 16 joulů. Jiná technická omezení pro volně prodejné flobertky náš zákon zatím nemá. V našich končinách si zatím nikdo nedovolil vyrábět a uvádět na trh volně prodejné zbraně, které jsou snadno upravitelné na smrtící zbraň. Chyba je jednoznačně u státních orgánů členského státu, který povolil uvedení tohoto výrobku na trh jako zbraně volně prodejné. Kdyby Evropská unie normálně fungovala, tak bychom se s tímto problémem asi nikdy nesetkali. Prostřednictvím společného trhu se však tyto zbraně nyní šíří i k nám. Ministerstvo vnitra se tento problém snaží řešit cestou připravovaného nařízení vlády. Do budoucna je chce přeřadit do kategorie zakázaných zbraní, což je legitimní snaha, která by v rámci zajištění bezpečnosti v České republice měla uspět. Mělo by to pomoci policii ČR v odhalování trestné činnosti související s nedovoleným ozbrojováním. Legislativní řešení je podobné jako v případě expanzních zbraní, které smějí být uváděny na trh jako volně prodejné pouze tehdy, pokud splňují technické požadavky stanovené vyhláškou o dovoleném výrobním provedení. Připravovaným nařízením vlády by měla být stanovena povolená výrobní provedení zbraní typu Flobert tak, aby nebyly použitelné pro přestavbu na smrtící zbraně. Další otázka. Má vláda v zákoně dostatečné zmocnění k vydání takového prováděcího technického předpisu? Nemůže to být posléze napadeno u Ústavního soudu? Domnívám se, že zákonné zmocnění je dostatečné. Zákon o zbraních a střelivu umožňuje vládě stanovit povolená výrobní provedení zbraní. Příkladem jsou právě expanzní zbraně, k nimž taková vyhláška existuje. V době tvorby zákona o zbraních a střelivu na našem území operovaly cizojazyčné organizované zločinecké skupiny, které téměř manufakturně vyráběly zbraně tak, že jejich členové přestavovali volně prodejné expanzní zbraně na zbraně určené pro použití ostrého střeliva. Hodnota těchto zbraní z pohledu funkčnosti nebyla vysoká, zpravidla po pár výstřelech skolabovaly. V reakci na to vznikla vyhláška 370/2002 sbírky o dovoleném výrobním provedení plynové expanzní zbraně a střeliva. A právě tato vyhláška chránila občany v naší zemi před první vlnou výrobků té problematické firmy z jiného členského státu EU, o níž jsme mluvili, která vyráběla zbraně deklarované jako expanzní, ale které bylo možné snadno přestavět na ostré náboje. U nás byly tyto zbraně nelegální od začátku. UOOZ se pak v rámci akce Mars snažil vypátrat všechny zbraně, které si lidé k nám dovezli ze zahraničí. Následně na to pak byly a jsou dodnes tyto zbraně zajišťovány jako nelegální zbraně. Náš zákon považuje expanzní zbraně, které neodpovídají povolenému výrobnímu provedení, za zbraně kategorie A, tedy za zakázané zbraně. Zákon je v tomto ohledu velmi přísný a umožňuje na tyto problémy rychle reagovat a právně je dokonale řešit.
Další otázka. Zakrátko vyprší lhůta pro transpozici tzv. Evropské odzbrojovací směrnice. V jakém stavu je novelizace našeho zákona o zbraních a střelivu? A jak bude po transpoziční novele asi vypadat? Část transpozičních povinností se vláda pokouší řešit už cestou nařízení vlády, o němž jsem hovořil. Jde o problematiku expanzních zbraní, konkrétně o konverzi starých ostrých zbraní na expanzní zbraně. Naše vyhláška umožňovala výrobu expanzních zbraní jejich přestavbou z původních smrtících zbraní. Tyto zbraně ale byly po přestavbě na expanzní zbraně tvrdým zkouškám v Českém ústavu pro zkoušení zbraní a střeliva a na trh byly pouštěny jako zbraně kategorie D, které občané mohou volně nabývat pouze v případě, pokud byly shledány, že jsou v pořádku a že jejich přestavba na ostrou zbraň je velmi obtížná nebo téměř nemožná. Po excesu s výrobou expanzních zbraní, snadno přestavitelných na ostré náboje, v jednom z členských států, který vyústil až v hromadnou vraždu členů redakce Charlie Hebdo, se Evropská unie odmítla zabývat příčinami, které tento proces umožnily. Místo toho komise předložila novelu směrnice 91/477/EHS, kam byla do příloh zakotvena podmínka, podle níž expanzní zbraň, která je vyrobena z ostré zbraně kategorie A, pomlčka samočinné zbraně nebo B, samonabíjecí zbraně, stejně jako ostatní, například lovecké zbraně, zůstává i po přestavbě na expanzní zbraň zařazena v kategorii, v níž byla před přestavbou. To znamená, že ji nelze koupit bez zbrojního průkazu a nelze se k ní chovat jako ke zbrani kategorie D. Například z pohledu jejího přechovávání, kdy musí být uskladněny v trezoru nebo podmínek pro jejich přepravu. To samozřejmě nejvíce poškodí členy spolků vojenské historie. Tyto spolky provozují činnost nacházející se na předělu mezi zájmovou činností a uměním. Tak o tomto už jsme nedávno četli. Tak se ještě podíváme na další otázku. A jak to bude po novele vypadat u ostrých zbraní? Ty mají být řešeny v rámci novely zákona o zbraních a střelivu, který byl do sněmovny předložen jako tisk 92. Jeho projednávání bylo na jaře vyřazeno z programu schůze poslanecké sněmovny. V rámci této novely by do našeho zákona mělo být vloženo směrnicí vynucené omezení samonabíjecích zbraní. Měla by vzniknout nová kategorie zbraní A1, což by měly být zbraně směrnicí nově zakázané. Jde o samonabíjecí zbraně vzniklé přestavbou ze samočinných zbraní nebo zbraně, které mají podle směrnicí takzvané nadlimitní zásobníky. U krátkých zbraní je limit 20 nábojů a u dlouhých zbraní 10 nábojů. A též zbraně, které mají sklopnou pažbu, které jsou po jejím sklopení kratší než 60 cm. U nás s těmito zbraněmi nikdy nebyl žádný problém, ale kvůli evropské směrnici budou tyto zbraně nově zakázané. Je logické, že se proti tomu řada našich občanů postavila. Co se mi však těžko chápe, je, že jeden politik řekne, že nebudeme implementovat směrnici, že se na směrnici prostě vykašleme, ale další politik té samé strany o několik měsíců později říká, že jsme pevnou součástí EU. To mi připadá jako schizofrenie. Ve chvíli, kdy jsme přijali Lisabonský diktát, tak jsme uzavřeli mezinárodní smlouvu. Mezinárodní smlouva je součástí našeho práva a je-li Česká republika právním státem, tak je povinna implementovat závazky z této mezinárodní smlouvy vzniklé, což je třeba právě odzbrojovací směrnice, která vznikla v důsledku Lisabonské smlouvy. Jestliže Česká republika implementovat směrnici nechce, tak jí zbývá jediná možnost – odejít z Evropské unie. Nejde pochopitelně vůbec jen o zbraně. V
vzpomeňme na šílenství a náklady kolem GDPR. Naši politici samozřejmě mohou navrhnout změnu smlouvy o fungování Evropské unie, ale všichni víme, jak by to dopadlo. Ostatní by se nám vysmáli. Další otázka. Proč je projednávání novely pozastaveno? Bude návrh podle not nové vlády a nového ministra vnitra nějak přepracovávat? Ne bude, ale bude se návrh nějak přepracovávat. Oficiálním důvodem pozastavení projednávání je čekání na rozsudek Evropského soudního dvora ve věci žaloby České republiky na protiprávnost schválení směrnice. Protože soud nepovolil odklad vykonatelnosti směrnice, dostáváme se do určitého rizika finančního postihu za nesplnění termínu včasné implementace, když lhůta vyprší již letos v září. Kdyby však Evropský soudní dvůr dal ve věci žaloby České republiky na novelu směrnice za pravdu, mohla by Poslanecká sněmovna tisk 92 zamítnout. Náš současný zákon 1119/2002 sbírky by mohl platit v dnešním znění a nic by se nedělo. Další otázka, už je ten článek tedy velmi dlouhý, ale domnívám se, že je to téma, které nás velmi zajímá, takže ho dokončíme, nebo alespoň to hlavní z něj. Co se stane se zbraněmi, které si dříve občané pořídili legálně, ale směrnice a tudíž i náš zákon je pak zakáží, bude je stát vyvlastňovat? Návrh novely obsahuje ustanovení, podle něhož budou moci nadále držet zbraně nově zakazované ti občané, kteří je legálně drželi ke 13. červnu 2017. Jejich práva, která legálně získali, tedy nebudou nijak zpochybňována. Toto ustanovení vychází z textu novely směrnice o takzvaném grandfatheringu. A co bude se zbraněmi, které mají být podle směrnice nově zakázané, ale nyní jsou stále ještě v legálním prodeji? Bude je muset později po schválení zákona odevzdat občan, který si je koupí třeba zítra, což je ale stále ještě před nabytím účinnosti novely českého zákona? Podle toho, jak je to navrženo v tisku 92, nikoli. Občané, kteří si před schválením novely zákona legálně pořídí zbraně, které podle novely budou nově považovány za zakázané, budou považováni za jejich oprávněné držitele po dobu platnosti jejich zbrojního průkazu. Poté, kdy jim bude platnost zbrojního průkazu končit, tak budou mít právo požádat si o udělení výjimky k držení těchto zbraní. Novela je dokonce zbavuje povinnosti placení správního poplatku při podání žádosti o tuto výjimku. Nemělo by tedy hrozit nějaké znárodňování zbraní? Podle návrhu novely, tak jak byl předložen parlamentu v tisku 92, se s ničím takovým nepočítá. Na rozdíl od Evropské unie pracují na našem ministerstvu vnitra na úseku zbraní a střeliva odborníci. Jsou poučeni vývojem ve Velké Británii, kde po velké zbraňové restrikci exponenciálně vzrostl počet násilných trestních činů. Jak má tento problém upraveno připravované nařízení vlády? U starých flobertech a expanzních zbraní bude nějaký povinný státní výkup? Nic takového. Návrh je po odborné právní stránce velmi dobře připraven. Neobsahuje žádná retroaktivní opatření. Nová úprava se bude týkat zbraní nově vyrobených a nově uvedených na trh po nabytí jeho účinnosti. Žádný výkup tedy nebude potřeba. Před rokem se mezi politiky hovořilo o tom, že by měl vzniknout nový zákon o branných spolcích, který by měl umožnit i držení těch nově zakazovaných zbraní. Jak to s ním je nyní?
Novela zákona, která je nyní ve sněmovně, je dočasné řešení. Jejím cílem je jen rychlá implementace směrnice, aby nám nehrozily pokuty od soudního dvora. Časem by ji měl nahradit úplně nový zákon. Z něj by podle záměrů ministerstva vnitra měla úplně vypadnout problematika munice. Důvod proto je, že držitelů zbraní je více než 300 tisíc, zatímco firem, které nakládají s municí, je 25. Není nutné, aby se při každé novele, která se týká munice, s níž pracuje 25 subjektů, všech 300 tisíc držitelů zbraní muselo učit nový zákon v oblasti, která se jich netýká. Proč se jich netýká? Čím potom střílí? Držitelé civilních zbraní střílí střelivem. To jsou lidově řečeno náboje do kalibru 12,7 mm a v určitých případech až 20 mm. Není-li ve střele přítomna aktivní náplň. Občané dále mohou používat v signálních zbraních signální světlice schváleného výrobního provedení volně do 16 mm a na povolení v kategorii zbraní B pak do 26,5 mm. Vše, co je nad tyto ráže, je podle zákona označováno termínem munice. Do ní však patří i granáty a další vojenský materiál. S tím civilista prakticky vůbec nepracuje. Tak vážení přátelé, a tímto naše dnešní Letem světem internetem ukončíme. Já se omlouvám, že to bylo takové trochu monotematické, protože článek o odzbrojování nás, občanů, byl opravdu velmi dlouhý. Na druhou stranu je to jedno z těch hlavních témat dne. Je to nesmírně důležité, takže je potřeba vědět, jak si v této oblasti stojíme. Já vám nyní již děkuji za pozornost, předávám vysílání dalšímu studiu a ozvu se vám znovu ve 21.30 dokončením otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina a po nich bude následovat ještě kulturní večer Hra o trůny. Takže mějte se moc hezky a za chvíli, za 2 či 2,5 hodinky se těším opět naslyšenou.